Akciová společnost 4Rail AS se specializuje na údržbu, opravy, rekonstrukce a modernizace kolejových vozidel a opravy železničních vozů po násilném poškození. Společnost je držitelkou certifikátů systému ISO a ECM. Je kvalifikovaným dodavatelem pro České a Slovenské dráhy a Škodu Transportation. Výrobní zázemí má firma v Českých Budějovicích. Lokalizace na železniční síti, nedaleko dálničního přivaděče, zaručuje vynikající logistické podmínky. 4Rail AS se specializuje na renovace exteriéru a interiéru kolejových vozidel, osobních a patrových vozů, lehátkových a lůžkových vagónů, speciálních stavebních strojů a historických souprav. Provádí také opravy železničních podvozků. Klíčovou kompetencí společnosti 4Rail jsou kvalifikované svářečské práce. Svařovací proces je certifikován podle aktuálních evropských norem na úrovni CL1. Lakovací práce ve společnosti 4Rail provádějí certifikovaní a zkušení lakírníci. Aplikace lakovacího systému probíhá od úrovně lak 3 až po úroveň lak 1. Každá vrstva nátěrového systému je pečlivě vybroušena do hladkého povrchu, aby byla zajištěna maximální kvalita laku. Lakovací box 4Rail, jehož délka je 33, výška 7 a šířka 6 metrů, umožňuje lakování většiny kolejových vozidel, včetně všech typů lokomotiv. Důraz na kvalitu služeb, velká flexibilita v zákaznických řešeních a zkušení a kvalifikovaní zaměstnanci. To jsou hlavní pilíře působení společnosti 4Rail AS na opravárenských trzích. Více informací o neustále rozvíjející se firmě 4Rail najdete na www.4rail.cz. Pojďme do toho spolu. We are quality, flexibility and experience. We are 4Rail.